Hola, me llamo Tania y voy a enseñarte cómo comunicarte en español en tus vacaciones. Por ejemplo, en un restaurante. Hola, buenos días. ¿Puedo pedir un filete de pollo con un poco de ensalada, por favor? Y por cierto, ¿podría recomendarme usted una playa bonita con poca gente cerca de aquí? Chystáte sa letos na dovolenú do španielsky mluvící země? A rádi byste se bez problémů dorozuměli? Chcete vědět, jak se zeptat na cestu? Nechat si doporučit pěkný výlet? Nebo upozornit číšníka na alergie na jídlo? To vše se dozvíte v našem letním intenzivním kurzu Španělština na cesty s jazykovou školou Eufrat. Během 5 dnů vás provedu základními situacemi a naučím vás, jak v nich reagovat. Kurz je vhodný pro začátečníky i pro pokročilé a máme variantu pro dospělé i pro děti. No esperes mucho y ven a aprender español conmigo. Hasta pronto!